Tři stoupání první kategorie a jedno stoupání mimořádné kategorie. To je program na dnešek. Jsem na patě prvního stoupání, prvního velkého stoupání dnešního dne a zatím to je takový vláčný. Nemůžu se do toho dostat. Neříkám, že mám prázdné nohy nebo že bych se cítil úplně špatně, ale necítím takovou jako extra přidanou hodnotu, nějakou energii, kterou potřebuju pro takovouhle etapu. Tohle je jedna z nejtěžších etap týhle Tour de France a já se cítím jako myšlenkama. Já si připadám, že ještě spím jako ve startovním místě a to není dobře, to není dobře. Tak snad mě nakopne tohleto první stoupání a probudím se. Michale, je čas probudit se. Tak mám jednu zprávu pro ředitele Tour de France, pro pana Christiana Prudhomme. Tohle nebylo stoupání první kategorie, ale druhý. Takže prosím, příště tyhle ty dětské hry už ne. Jak bylo asi cítit z předchozího vstupu, tak nohy se mi vrátily, respektive nastavení mysli na výkon, to je dobře. Tohle druhé stoupání je těžší, ano, je prudší, takže tady asi přijímám tu jedničku, beru. Hodnotím to i podle toho, že paní přede mnou na motorce mi nemůže ujet. A štěklové jako Dan Martin. Trasa už se začíná uzavírat, respektive na tomhle místě, kde teďka jsem akorát přijel tady, tak už se uzavírala a taky začíná pršet. Čili jasná volba, zastavím tady, počkám a dám si tady co? Dám si tady šlofíka. Takže teďka mám 2 hodiny čas, natáhnu se, zavřu si oči a načerpám síly před posledníma 2 stoupáníma. Col de la Ramas, 14 km v 7%, další stoupání první kategorie, tentokrát by to mělo být opravdu těžký stoupání první kategorie. Víte, co jsem zjistil? Že je mi vlastně jedno, jestli jdu do 7, 8, 9, 10%. Protože ty nohy mám prostě dobrý. Teď tam mám 11, a co jako? Tři kilometry do vrcholu, už by to mělo být spíše klidnější, to nejtěžší mám za sebou. A tady cedule na památku Egana Bernala, který tenhle kopec jel v roce 2019. Všechny ty cedule tam mají letopočet, kdy se ten závodník na ní objevil.
je to šampion vedle šampiona, to je úžasný sledovat tady ty jména. A kopec ano, těžký, ale ta náročnost spočívala v dálce. Nějaký prudký pasáže tam byly, ale jako nebylo to extra zásadní, byly těžší kopce na týhle tour zatím. Grand Colombier rozhodně významně náročnější. Col du Juplan, 12 km, více než 8% v průměru sklonu. Poslední zákusek dneska. Pojďme na to. Cítím se dobře. Stačily 3 km a pochopil jsem, že moje tělo je trošku ve slabý krizi. No prostě dochází mi energie a rychle musím zažehnat příchozí krizi cukrem. Jo, merci. Takže jsem na to připraven. Vždycky musíte být připraveni. Vždycky mít v zásobě cukr. Rychlej cukr. Velice těžký kopec. 4 km do vrcholu. Trochu jsem se zpamatoval, ale můj elán z předchozího kopce je rozhodně pryč. Dávám to na sílu, prostě peru to jako pod tlakem. Už cítím unavu, jako ten den je těžký, takže jako nestydím se za to. A nějak netrpím, ale prostě makám a makám dost. A co chci říct je to, že stoupání Col du Juplan a cíl v Morzín je pro nás, pro Čechy, určitě příjemným místem, protože tady i přes tenhle kopec, tady byla koncovka 20. etapy Tour de France 2016, kde předváděl famózní výkon Roman Kreuziger. Stejně famózní mu pomáhal Petr Sagan v úniku. Určitě to byl Romanův jeden z jeho nejlepších výkonů v kariéře. To, co předvedl v té etapě, dostal se do desítky v celkovém pořadí. Ještě 30 km před cílem byl virtuálně druhý. Ta reálná šance nebyla sice malá, ale byl to tam ve finále opravdu o vteřinách. Takže nebyl daleko, třeba od 5. 6. místa. Ta tour byla velice vyrovnaná. Měl jsem tu čest ho fotit v Morozín v cílový rovince. Na poslední 2 km mám parťáka. To mi pomůže. Neumím moc anglicky, ale jede do Morzín. Potáhne mi. Tak to pomůže. To je fajn. Go. Yeah, 1K to go. Merci. Yeah. Merci beaucoup. Yeah. Good job.